Pokud jste příznivci počítačových her a občas si postesknete za starými tituly na starých herních platformách, teď máte šanci se do minulosti vrátit. V pražských Holešovicích se totiž otevřelo muzeum her, které nabízí velké množství legendárních titulů i konzolí, které svého času doslova zamávaly hráčským průmyslem. Když sem člověk přijde, tak může očekávat, že se podívá na staré konzole, na staré počítače, například Atari 2600, který byl u nás hodně rozšířený, počítače začínáme 386, máme tady konzole od Sega, Sega Mega Drive nebo od Nintendo Game Boy a podobně, takže lidi, když sem přijdou, tak se na to můžou podívat, něco si o tom přečíst a samozřejmě si to i vyzkoušet, zahrát si na tom. Myšlenka otevřít takové muzeum v Čechách napadla majitele všech vystavených exponátů Čeňka Cibiena, který je sám nadšeným hráčem. Ze zahraničních cest si vozil vždy něco nového z hráčského světa a po letech se rozhodl svou sbírku ještě rozšířit a ukázat veřejnosti. Výhodou je, že nemusíte obdivně koukat do vitrín, vše je volně k vyzkoušení. To je právě to unikátní, proč by návštěvníci měli přijít a možná takový ty standardní věci na eBay, na Aukru, ale to, co najdou tady u nás v muzeu, tak se z většiny už jako standardní cestou se nedá. To už člověk musí mít kontakty z druhé po celém světě a podobně. Většinou je to u někoho ve sbírce a dostat to z něj stojí velký úsilí a několika měsíční přemlouvání, ale zatím se nám daří. Co se her týče, je to klasika, kterou si pařmení jistě pamatují. Kdo nehrál Duke'a, Diablo 1, oblíbeného Tomb Raidera 3 nebo Rally od Sega, to vše si můžete v muzeu zahrát na původních obrazovkách, na kterých vypadá grafika hry tak, jak si ji mnozí pamatují. Hodně hrajou na Sega Mega Drive, hodně hrajou na jedničkovém PlayStationu a z takových těch speciálnějších věcí hodně hrajou na konzoli Vectrex, což je v České republice docela unikát, ale strašně to lidi baví a hodně na tom hrajou. Potom první virtuální realita Virtua Boy od Nintendo, to taky hodně lidi hodně táhne. No a pak takový ty klasiky, co už znají z domova, PlayStation 2, PlayStation 3, Nintendo Switch, Nintendo 64, GameCube a podobně. Muzeum her Sibiens Corner je pro návštěvníky otevřené každý den kromě pondělí. Pokud nebude o hráče nouze, raritní kousky, na kterých si už jen tak nezapaříte, ještě v budoucnu přibudou.